Ale ten to tady točí, jo. Sive. Tyjovka. Ten je slušný. Tak v první řadě, když už se nám podařilo teda chytit nějaký pstruhy nebo siveny, tak většina lidí to jí s kostma a ty kosti tam nechce. Tak já vám ukážu, jak to dělám já, aby ta ryba byla vyfiletovaná. V první řadě udělám to, že ty rybě zbavím jí hlavy, vemu si na to filetovací nůž. Tejko, udělám to, že přeříznu v půlce, takhle jedu po páteři a vznikne mi tady takováhle krásná půlka, ale to ještě není filet, protože tadyhle jsou ty kosti, které lidi nechtějí. Tak já takhle zajedu tím nožem a ty kosti takhle odříznu a teprve teď je to ten filet. Druhou stranu té ryby, to je tohle, to nechávám a když se to upeče, tak tu páteř z toho vytáhnu. Teď vám to samý ukážu ještě u sivena. Hlava pryč. Hlava pryč. A teďko tady máme tohleto růžový maso, krásný od sivena. A tu půlku zase takhle krásně to zbavím, abych jel po té páteři, krásně, šup, a vznikne nám tady takováhle růžová krásná půlka. Z téhle strany zase jedu nožem a ty kosti dlouhý, ty zůstanou pryč. A tadyhle máme takovejhle se tady blížící krásný růžový filet. Jo, takže tady mám dva filety. Jo, tady mám dva filety, jeden je z duháka, jeden je ze sivena. A tady jsou potom dvě půlky. Z téhle z té druhé půlky samozřejmě by ten filet šel udělat taky, ale to by bylo moc komplikovaný, tak to nechávám takhle. Tohle je pro chlapy a tohle je pro dámy. Dobrý, tak takhle vypadá ryba a za chvilku vám ukážu, jak ji upravuju se žampionama. Tak až zase za chvíli. Jsem si připravil cibulku, to umí každý nakrájet, a žampiony dělám na půlky. Půlky žampionů. Tak tadyhle mám připravenou jednu pánev, tam budu dělat ty ryby a v týhle v tý budu dělat ty žampiony, oboje na sádle Epes Nunes. Tu rybu samozřejmě lehce osolíme, ty filety, protože to je úplná chuťovka. A potom mám koření na ryby a to se nemusíte bát, dát ho tam takhle zhusta, aby to tam pěkně v tom zůstalo. A pak se to samý udělá ještě z druhé strany. To samý tady. Tohle se taky osolí. A zároveň se to zase zhusta. Takhle okoření, to se nemusíte bát, to pořádně okořenit. Tak tady mám první dva filety, je úplně jedno, jestli se dávají kůží na vrch nebo se dávají tím druhým na vrch. Zjistil jsem, že je to úplně jedno. Tak a teďko, když máme ty žampiony s tou cibulí skoro už udušený, což tady je krásně vidět, tak jsem je trochu osolil a teďko tam přidávám některé věci. První věc je sojovka. Nemusíte se bát té sojovky. Takhle tam vrazím sojovku. Potom používám sweet chili, to je sladkopálivá thajská omáčka, která tomu dá pikantérii.
tak se tam takhle do toho taky přidává trošku kečupu, aby to mělo nějakou omáčkovitost. A to úplně stačí. Teď se to ještě znovu také promíchá a za chvíli z toho vznikne příloha k těm rybám. Tohle se promíchává, dá se tomu trochu holume. Tak ryby se nám tady smažej za použití této vynikající obracečky, s kterou já mám dobré zkušenosti. Tu rybu takhle, podívejte se, jak se to krásně obrací. Jo, se to tady takhle krásně obrací. Tak tohle jsou ty filety, tohle bude pro pány, tenhle poslední velký. A takhle ho otočím. Jo, a tady se nám všechny čtyři dělají a za chvíli bude příloha. Tak tady je připravená jedna porce, speciálně té pro dámy, bez kostí, žampiony s cibulkou a sojovkou a bramborová kaše jako delikatesa. Tohle to tady, to je pro pány, to jsou ty ryby s těma kostma. To pak vám ukážu, jak to zbavím té páteře. Beru tu páteř a takhle krásně tu páteř vyndávám. Ta zůstane takhle, ta páteř. A tohle celý tady, co vidíte, to je úplně bez kostí největší chuťovka.